Dlouhý, široký a bystrozraký. Byl jeden král a byl už starý a neměl než jednoho syna. Jednou toho syna k sobě povolal a řekl mu. Můj milý synu, víš dobře, že zralé ovoce opadává, aby udělalo místo jinému. Má hlava už taky dozrává a snad už brzy na ní slunce svítit nebude. Ale prvé, než mne pochováš, Přece bych ještě rád viděl svou budoucí dceru, tvou manželku. Ožeň se, synu můj. A králevic řekl. Rád bych, otče, po vůli ti byl, ale nemám nevěsty, neznám žádné. I sáhl starý král do kapsy, vytahl zlatý klíč a podal ho synovi. Jdi nahoru na věž, na nejvyšší patro, podívej se tam kolem a pak mi pověz, kterou bys rád. Královic nemeškal a šel. Jak živ tam nahoře ještě nebyl a také nikdy neslyšel, co by tam bylo. Když přišel nahoru k poslednímu patru, viděl ve stropě malé železné dveře jako poklop a byly zamčeny. Ty otevřel tím zlatým klíčem, zvedl je a vstoupil na dně nahoru. Tu byla veliká okrouhlá síň, strop modrý jako nebe v jasné noci. Stříbrné hvězdy třpitily se na něm, podlaha zelený hedvábný koberec a kolem vezdi dvanácté vysokých oken ve zlatých rámcích. A v každém okně na skle křišťálovém byla pana duhovými barvami vyobrazená, s královskou korunou na hlavě, v každém okně jiná a v jiném obleku, ale jedna krásnější než druhá. Div, že králevic na nich oči nenechal. A když tak na ně s podívením hleděl, nevěda, kterou si vyvolit. Počaly se ty pany pohybovat jako živé. Ohlíželi se po něm, usmívali se a jen promluvit. Tu spozoroval královic, že jedno z těch dvanácti oken bylo zastřeno bílou oponou. I odhrnul tu oponu, aby viděl, co pod ní. A tu byla pana v bílém oděvu, stříbrným pasem opásaná, s perlovou korunou na hlavě byla ze všech nejkrásnější, ale smutná a bledá, jako by vstala z hrobu. Královic dlouho před tím obrazem stál jako uvěvení. A co tak na něj hleděl, srdce ho rozbolelo. I řekl, tuto chci mít a žádnou jinou. A jak to slovo pověděl, sklopila ta pana hlavu, začervenala se jako růže a v tom okamžení všechny ty obrazy zmizely. Když potom zase dolů přišel a pověděl otci, co viděl a kterou panu si vyvolil, zasmušil se starý král, zamyslil se a řekl. Zles učinil, synu můj, že jsi odkryl, co bylo zastřeno. A v nebezpečenství veliké proto slovo si se vydal. Tato pana je v moci zlého černokněžníka v železném zámku zajata. Kdokoliv se pokusil, aby ji odtud vysvobodil, nikdo se ještě nevrátil. Ale co se stalo, odestatí se nemůže. Dané slovo je zákon. Jdi, pokus se o štěstí své a zdráv se mi domů zase vrať. Královic rozloučil se s otcem, vzel na koně a jel si pro tu nevěstu. I přišlo mu jet velikým lesem a tím lesem jel pořád, až se mu pak už cesta ztratila. A když tak v houští a mezi skalím a bažinami s koněm bloudil, nevěda kudy kam, slyšel za sebou někoho volat. Hej, počkejte! Královic ohlédl se a viděl vysokého člověka a za ním pospíchal. Počkejte a vemte mne sebou a vezmete-li mne do služby, nebudete toho litovat. Kdo pak si? Řekl královic. A co umíš dělat? Jmenuju se Dlouhý a umím se natahovat. Vidíte-li tamhle na té vysoké jedli ptačí hnízdo? Já vám to hnízdo sundám a netřeba mi ani nahoru vylézt. I začal se dlouhý natahovat, jeho tělo kvapem rostlo, až byl tak vysoký jako ta jedle. Pak sáhl pro to hnízdo a v okamžení smrštil se zas a královici ho podává. Dobře svůj kousek umíš, ale co mi jsou ptačí hnízda platná, jestliže mne z toho lesa nemůžeš vyvést? Hm, to je lehká věc, řekl dlouhý a začal se zas natahovat, až byl třikrát tak vysoký jako nejvyšší borovice v tom lese. Ohlédl se kolem a povídá. Támhle tou stranou máme nejblíž z lesa ven. Pak se smrštil, vzal koně za úzdu a šel napřed, a prvé nežli se králevic nadál, byli za lesem. Před nimi byla daleká široká rovina a za tou rovinou vysoké šedivé skály, jako zdi velikého města a hory porostlé lesem. Támhle, pane, jde můj kamarád, řekl dlouhý a ukázal stranou na rovinu. Toho byste taky měl do služby vzít, věru, že by vám dobře posloužil. Křikni na něj a zavolej ho, abych viděl, co je zač. Je to, pane, trochu daleko, řekl dlouhý. Sotva by mne uslyšel a dlouho by trvalo, než by přišel, protože má mnoho co nosit. Radši pro něj doskočím. Tu se zas dlouhý natáhl tak vysoko, že se mu až hlava pohřížila v oblacích. Udělal dva, tři kroky, vzal kamaráda za ramena a postavil ho před královicem. Byl to chlapík zavalitý, měl břicho jako čtyřvěderní soudek. Kdo pak ty jsi? zeptal se ho královic. A co umíš udělat? Já, pane, jmenuju se Široký a umím se rozšiřovat. Tehdy se mi ukaž. Pane, ujíždějte honem, honem zpátky do lesa, volal Široký a počal se nadýmat. Královic nerozuměl, proč ujíždět. Ale vida, že dlouhý kvapem uhání k lesu, poborl koně a jel cvalem za ním. A měl svrchovaný čas ujíždět, sice by ho byl i s koněm široký zamačkal, jak mu břicho kvapně na všechny strany rostlo. Byloť ho najednou všude plno, jako by se byla hora přivalila. Tu potom široký přestal se nadýmat, odfouknul si, že se lesy ohýbaly a udělal se zas takovým, jako byl prvé. Ty jsi mne prohnal, řekl mu královic. Ale takového chlapíka každý den nenajdu, pojď se mnou. A tak potom ubírali se dál. Když přišli blízko k těm skalám, potkali jednoho a měl oči zavázané šátkem. Pane, to je třetí náš kamarád, povídá dlouhý. Toho byste měl taky do služby vzít. Věru, že by vám darmo nejedl. Kdo pak si? zeptal se ho královic. A proč máš oči zavázané, vždyť nevidíš cesty? Hoj, pane, naopak. Právě proto, že příliš vidím, musím si oči zavazovat. Já zavázanýma očima vidím tak, jako jiný nezavázanýma. A když si je rozvážu, skrz naskrz všechno prohlídnu. A když se bystře na něco podívám, chytne to plamenem. A co nemůže hořet, rozkočí se v kusy. Proto se jmenuju bystrozraky. Pak obrátil se ku protější skále, odvázal šátek a upřel na ní své žhavé oči. A skála začala praštět a kusy lítaly z ní na všechny strany a za maličkou chvilku z ní nezůstalo nic než hromada písku. A v tom písku třpitilo se něco jako oheň. Bystrozraký proto došel a královici to přinesl. Bylo to rizí zlato. Hoho, ty chlapík penězi nezaplacený, řekl královic. Blázen, kdo by tvé služby nechtěl užít. Ale když máš tak dobrý zrak, podívej se přec a pověz mi, dalekoli mám ještě do železného zámku a co se tam nyní děje. Kdybyste jel, pane, sám, odpověděl bystrozraký, snad byste ani za rok tam nedojel, ale s námi tam přijdete ještě dnes. Právě nám tam nyní chystají večeři. A co tam dělá moje nevěsta? Za železnou mřeží na vysoké věži černokněžník kněžníky střeží. A královit řekl: Kdo z dobrý, pomoz mi ji vysvobodit. A oni všichni k němu slíbili, že mu budou pomáhat. A tak ho vedli mezi ty šedivé skály tím průlomem, co bystrozraky očima v nich udělal, a těmi skalami, vysokými horami i hlubokými lesy dál a dál. A kde byla v cestě nějaká překážka, tu hned ti tři tovareši odklidili. A když se slunce schylovalo k západu, počaly se hory nížit, lesy řídnout a skály schovávaly se mezi vřes. A když už bylo nad západem, viděl královic nedaleko před sebou železný zámek. A když už zapadalo, jel po železném mostě do Brány. A jakmile zapadlo, zdvihl se železný most od sebe sám. Brány zavřely se jedním rázem a královic i tovareši jeho byli v železném hradě zajatí. Když se tu v nádvoří ohlédli, dal královic koně svého do konírny. A bylo mu tu všecko už přichystáno. A potom šli do zámku. V nádvoří, v konírně, v zámecké síni i v pokojích viděli v soumraku mnoho lidí bohatě přistrojených, pánů i služebníků, ale nikdo z nich se nepohnul. Byli všichni skamenělí. Prošli několik pokojů a přišli do večeřadla. To bylo jasně osvíceno v prostředku stůl, na něm dobrých jídel a nápojů dost, a prostříno bylo čtyřem osobám. Čekali, čekali, mysleli, že někdo přijde, ale když nikdo dlouho nepřicházel, sedli a pili, co hrdlo ráčilo. Když se najedli, počali se ohlížet, kde budou spát. V tom nenadále rozlítly se dveře rázem a do pokoje vstoupil černokněžník, zhrbený stařec v dlouhém černém oděvu, hlavu holou, šedivé vousy po kolena a místo opasku tři železné obruče. Za ruku vedl krásnou, překrásnou panu, bíle oblečenou. Měla na těle korunu na hlavě, ale byla bledá a smutná, jako by byla vstala z hrobu. Královic hned poznal – Skočil a šel ji naproti. Ale prvé, než mohl slovo promluvit, ozval se k němu černokněžník. Vím, proč si přišel. Tuto královnu chceš odtud odvést. Hereš, budiš tak, vezmi si ji, jestliže ji po tři dny dovedeš uhlídat, aby ti neušla. Ujde-li ti, skameníš i se svými služebníky, jako všichni, co přišli prvé než ty, Potom ukázal královně na sedadlo, aby si sedla a odešel. Královic nemohl z té pany ani očí spustit, jak byla krásná. I začal k ní mluvit, ptal se jí všelicos, ale ona neodpovídala, neusmála se a na nikoho ani nepohlédla, jako by byla z mramoru. I sedl si podle ní a umínil si celou noc nespat, aby mu neušla, a pro větší jistotu natáhl se dlouhý jako řemen a ovinul se kolem celého pokoje podél stěn. Široký posadil se do dveří, nadmul se a zacpal je tak, že by ani myška nebyla proklouzla. A bystrozraký postavil se k sloupu prostřed pokoje na hlídku. Ale za chvilku všichni začali dřímat. Usnuli a spali celou noc, jako by je byl do vody hodil. Ráno, když se počalo rozednívat, královic první se probudil. Ale jako by mu byl někdo nůž do srdce vrazil. Královna pryč. I hned vzbudilo služebníky a ptá se, co dělat. Nestarejte se, pane, nic, řekl bystrozraký a bystře pohleděl oknem ven. Však už ji vidím. Sto mil odtud je les a prostřed lesa starý dub. A na tom dubě na vršku žalud a ten žalud je ona. Ať mne dlouhý vezme na ramena a dostane mi. A dlouhý si ho hned naložil, natáhl se a šel, co krok to deset mil. A bystrozraký ukazoval cestu. I neminulo ani co by jednou okolo chalupy oběhl a byli už zase tu. A dlouhý královicovi ten žalud podal. Pane, puste ho na zem. Královic ho pustil, a v tom okamžení stála královna vedle něho. A když se slunce za horami začalo ukazovat, rozlítly se hřmotně dveře a černokněžník vešel do pokoje. I potutelně se usmíval. Ale když tu královnu spatřil, zamračil se, zabručel a třesk. Jedna železná obruč na něm praskla a odskočila. Pak vzal panu za ruku a odvedl ji pryč. Ten celý den potom neměl královic co dělat, než chodil po zámku i kolem zámku a díval se, co kde bylo divného. Všude jakoby v jediném okamžení život vyhynul. V jedné síni viděl nějakého královice a držel oběma rukama napřežený tesák, jako by chtěl někoho v půli přetít, ale rána nedopadla. Skameněl. V jednom pokoji byl skamenělý rytíř. Jakoby ve strachu před někým utíkal. A brknu v oprách vzal pochop, ale nedopadl. Pod komínem seděl nějaký sloužící. Držel v jedné ruce kus pečeně od večeře a druhou nesl sousto do huby, ale nedonesl. Když mu bylo před samou hubou, taky skamenil. A mnoho jiných ještě tu viděl skamenilých. Každého tak a v tom postavení, co byl, když černokněžník řekl, skameňte. A taky mnoho krásných koní tu viděl z kamenělých. A v zámku i okolo zámku všecko pusto i mrtvo. Stromy byly ale bez listí, luka byla ale bez trávy, řeka byla ale netekla. Nikdež ani ptáčka zpěváčka, ani kvítka zemědítka a ve vodě ani rybičky běličky. Ráno, v poledne i večer našel královic se svými tovaryši dobrou a hojnou hostinu. Jídla sama se nosila, víno samo se nalívalo. A když bylo po večeři, otevřeli se zase dveře a černokněžník přivedl královnu, aby jí královic hlídal. I ačkoliv se všichni umínili, že všemožně se budou bránit, aby neusnuli, však neprospělo nic, usnuli zas. A když se ráno za svítání královic probudil a viděl, že královna zmizela, skočil a zatáhl bystrozrakého za rameno. Hej, vstávej, ty bystrozraký, vidíš-li, kde je královna? Ten protřel oči, hledí a povídá. Už ji vidím, dvěstě mil odtud je hora, a v té hoře skála, a v té skále drahý kámen, a ten kámen je ona. Když mne tam dlouhý donese, dostaneme ji. Dlouhý hned ho vzal na ramena, natáhl se a šel. Co krok, to dvacet mil. Bystrozraký pak upřel nahoru své žhavé oči a hora se rozsypala a skála v ní rozkočila se na tisíc kusů a mezi nimi třpitil se kámen. Ten vzali a královici přinesli. A jak jej na zem pustil, stála tu královna zas. A když potom černokněžník přišel a ji tu viděl, zlostí zaiskřily se mu oči. A třesk. Zas jedna železná obruč praskla na něm a odletěla zabručel a královnu spokoje odvedl. Ten den zasbylo všecko tak jako včera. Po večeři černokněžník zase královnu přivedl. Podíval se ostře královicovi v oči a posměšně prohodil. Uvidí se, kdo z koho, zdali ty zvítězíš, anebo já. A s tím odešel. I dali si dnes všichni tím pilnější práci, aby se ubránili před usnutím. Nechtěli si ani sednout, chtěli tu celou noc prochodit, ale všecko nadarmo. Bylo tím uděláno, jeden po druhém usnul chodě a královna jim ušla přec. Ráno probudil se zase královic nejdřív a když tu královny neviděl, zbudil bystrozrakého. Hej, vstávej, bystrozraký, podívej se, kde je královna. Bystrozraký dlouho hleděl ven. Ho, pane, povídá, daleko je, daleko. Třista mil odtud je Černé moře a prostřed toho moře na dně leží skořepina a v té skořepině zlatý prsten. A ten prsten, to je ona. Však nestarejte se, přece jí dostanem. Ale dnes musí dlouhý také širokého sebou vzít, budem ho potřebovat. Dlouhý vzal na jedno rameno bistrozrakého na druhé širokého a natáhl se a šel, co krok to třicet mil. A když přišli k Černému moři, ukazoval mu bystrozraký, kam má pro tu skořepinu do vody sáhnout. Dlouhý natahoval ruku, co mohl nejvíce, ale ke dnu přece nemohl dostačit. Počkejte, kamarádi, jen maličko počkejte, však já vám pomohu, řekl široký a nadmul se, co mu břicho stačilo. Pak se položil na břeh a pil a pil. Za maličkou chvilku opadla voda tak, že dlouhý lehoučko dna dosáhl a z kořepinu ven z moře vynesl. I vyndal z ní prsten, vzal kamarády na ramena a pospíchal zpátky. Ale na cestě bylo mu přece trochu těžko se širokým běžet, protože měl půl moře vody v sobě. I setřásl ho v jednom širokém údolí z ramena na zem. Bouchlo to, jako když měch svěže pustí, a v okamžení bylo celé údolí pod vodou jako velké jezero. Široký sám ledva z něho vylezl. Zatím bylo v zámku královicovi už velice těžko. Slunečná záře začala se za horama ukazovat a služebníci ještě se nevraceli. A čím plamenitější paprsky vzhůru vystupovali, tím větší byla jeho úzkost. Smrtelný pot se mu vyrážel na čele. Brzy pak ukázalo se slunce na východě jako tenký žhavý proužek. A v tom rozevřeli se dveře silnou ranou. A na Prahu stál černokněžník i ohlížel se kolem po pokoji. A vida, že královny tu není, šeredně se zachychtal a vkročil do pokoje. A v tom crník. Rozkočilo se okno v kusy a zlatý prsten padl na zem. A v okamžení tu stála královna zas. Bystrozraky, vydat, co se v zámku děje a v jakém nebezpečenství pány ho jest, pověděl dlouhému. Dlouhý udělal krok a hodil prsten oknem do pokoje. Černokněžník zlostí zařval, až se zámek otřásl. A tu prask. Ta třetí železná obruč pukla na něm a odskočila. Z černokněžníka udělal se havran a vyletěl tím rozlučeným oknem ven. A tu hned ta krásná pana promluvila i děkovala královicovi, že ji vysvobodil, a zčervenala jako růže. A v zámku i okolo zámku najednou všecko oživělo. Ten, co držel v síni napřažený tesák, švihl jim do povětří, jen zafičelo. A pak ho zastrčil do pochvy. Ten, co brknul o práh, dopadl na zem ale hned zase vstál a popadl se za nos, máli ještě celý. Ten, co seděl pod komínem, vstrčil to sousto pečeně do huby a jedl dál a tak každý dodělal, co počal a kde přestal. V konírnách vesele dupali a řechtali koně. Stromy okolo zámku zelenaly se jako brčal a na lukách bylo plno strakatého kvítí. Vysoko v povětří švitořil skřivánek, a v bystré řece projížděla se hejna drobných rybiček. Všude živo, všude veselo. Zatím sešlo se mnoho pánů do pokoje, kde byl královic, a všichni mu z vysvobození svého děkovali. Ale on řekl, mně nemáte co děkovat. Kdyby nebylo mých věrných služebníků dlouhého, širokého a bystrozrakého, byl bych také tím, čím jste byli vy. A hned potom vydal se na cestu domů k otci, starému králi, se svou nevěstou a se svými služebníky, dlouhým a bystrozrakým. A ti všichni páni ho doprovázeli. Na cestě potkali širokého a vzali ho taky sebou. Starý král plakal radostí, že se synovi jeho tak poštěstilo. Myslel, že už se nevrátí. Brzy potom byla hlučná svatba, trvala tři neděle. Všichni páni, co je královic vysvobodil, byli pozváni. Když bylo po svatbě, ohlásil se dlouhý, široký a bystrozraký mladému králi, že půjdou zas do světa hledat práci. Mladý král jim domlouval, jen aby u něho zůstali. Všecko vám dám, co budete do smrti potřebovat, nic nemusíte dělat. Ale jim se takové líné živobytí nelíbilo. Vzali od něho odpuštění a šli přec. A po tu dobu se někde ve světě potloukají.